Čauky mňauky, ahojky lidi, já jsem Dýřik96 aka Máša.cz a já vás vítám u dalšího gameplaye. Dneska si zahrajeme Battlefield 3, ale nebude to multiplayer, ale singleplayer. Na singleplayer jsem dostal úplně nehoráznou chuť a tak jsem si řekl, že by nebylo vůbec od věci, kdybych na to natočil nějaký ten gameplay, protože myslím, že jsem z Battlefield 3 singleplayer ještě netočil, takže tak. Takže dáme si kampaň, zopakovat mise. Pokud si, jo, to nás moc nezajímá. A vybereme si jednu z mojich nejoblíbenějších misí a to je mise na lov. Tady vidíte název a dáme si obtížnost lehká a já teď budu potichu. Zakli jste se, OK. Stop me if this is incorrect. Farouk al-Bashir and the PLR seized power in Iran almost the same day as the earthquake. They become a threat. Few weeks later, we send in 50,000 Marines to take them out. We go to war in Iran. Is this a history lesson? What part did you play in going after al-Bashir? That's a broad question. Well, then I will narrow it down. Your first mission. Initially, our role was to do BDA after airstrikes in the northern quarter of Tehran. Battle damage assessment. Why were you doing that? It was procedure. We were looking for a high-value target fast air was supposed to hit. So far as I can tell, you don't have a great history of following procedure. Tell me about your interaction with Lieutenant Colby Hawkins. She was an F-18 pilot? She? Don't know her. As you went in, she took part in an airstrike on al-Bashir. Tak, rád bych mluvil, ale tady budou zase kecat, takže já budu zase potichu. Ne. Hawkins, we just got raised to alert one. Plans have changed. We're launching now. CAG says we're special today. We're not on station for some whiskey Delta ground support. Dask is going to fill us in airborne, but we are flying a strike mission over Tehran into Mehrabad Airport. Elint has sat images. They think they know where al-Bashir is. So, get your fangs out, Hawkins. We're hunting big game today. Tak už asi dokecali, nevím, doufám, že jo. Takže konečně budu moc mluvit. Takže teď vycházím, aha. Tak jo, doufám, že mě to nepřeřvává. Wow. To je krása. To je krása, tyjo. Tohle je fakt pěkně udělaný, ta grafika. Podívejte se na to. Teď se ten panáček otočí doleva. Doufám. Měl by. Ano, vidíte to. Nádhera, to moře. Ty odlesky prostě jak prší. Tady vidíte na té silnici, na té přistávací rampě. Prostě je fakt super. Takže a my už jdeme do stíhačky. Dobře. Tak jo, tanec může začít. Dobře. Tak. Nasadíme si přilbičku. Tak jo, vidíte, jak jsou i ty zvuky krásně udělané, že prostě najednou ty okolní zvuky slyšíte tak jakoby tlumeně. Dobře, nasedáme do stíhačky. Tak. Tak jo. Zavři překryt. Takže stisknutím, jasně, takže Ečko. Tak. A vidíte prostě tady to, jak je to poškrábaný, to je fakt super. Dobře. Takže co budeme muset udělat teď? Zkontrolujte klapky, stabilita, dobrzdy. Jasně, jasně. Nalevo, takže se musíme otočit doleva. Zkontrolujte levé klapky. Dobrý, jsme zkontrolovali. Tak. Všechno je v pohodě, jak tak vidím. Dobře, vůbec se v tom nevyznám, ale OK. Hodně hráčů si stěžovalo na to, že... Ečko. Že jste... Právě v této misi nemohli tu stíhačku řídit sami, což je fakt docela škoda. Doufám, že třeba v Battlefield 4 to půjde, pokud tam bude takováhle mise. Jednička, dobrý, jo, to je levej, aha, ok. Kanon v pořádku, teď kontrola raket, dvojka, a tak, ok. Jako zopnutý od světlice X-ko, tak jo. Dobře, tak jdem na to. Ready, go! OK, Ečko, a jedem. Podívejte na ten úplně start, úplně luxus.
Pojďme na to. Oh. A jedem. Ještě ne? Tak teď. Jdem na věc. Kde jste na věc? Tomu ver. Dobře, a už letíme. Všechno je v pohodě, můžeme se takhle hezky podívat. Ano, ta grafika, to je prostě něco úžasného, fakt. Jsem strašně zvědavý na ten Battlefield 4, jo, dobře. Battlefield 4. Určitě jste všichni viděli ten 17-minutový gameplay. Kdo ne, tak se koukněte do popisu videa a tam budete mít 17-minutový gameplay přímo z hraní Battlefield 4 a můžete tak trošku porovnat i tu grafiku. Takže tak. A dobře, tady vidíte našeho parťáka. A ještě ta hudba do toho, to je fakt super, slyšíte to? To je úžasný. Prostě super. Tak jo, a já už chci nějakou tu pořádnou akci, fakt tahle mise se mi moc líbí. Vůbec nevím, jak dlouho budu natáčet. A doufám, že mě to nepřeřvává, fakt doufám, že ne. Protože on tady furt něco kecá, já taky, takže tak. Wow, čau brácho, čau. Tyjo, pěkný, fakt pěkný. Tak, co právě teď děláme, ve skutečnosti bych se neskutečně zeblil. Ale úplně neskutečně. Úplně bych toho pilota tak, moment bych na něj hodil šavli, že bychom se rozsekali, jo. Fakt. No, super. Takže tak. Ukládání. No, paráda. Teď vůbec nic nevidím. Rychle se blíží. Budou asi nepřátelé, určitě. Tady jsou. Nic nevidím. Vidím dva, já vůbec nikoho nevidím. Nevidím nikoho. Však tady, aha. Už to začíná, Však já se omlouvám, ale já si ty zvuky dám fakt ještě o něco níž. A to je všechno. Dobře. Tak jo. Takže tady vidíme jednoho týpka a tamhle někde je ten druhý, dobře. A jdeme je teda sundat. Doufám, že nebudu moc failit, beru si toho na pravou. Dobré. Tak jo. Tak pověsíme se mu na zadek a sundáme ho. On vypouští světlice. Tak to zabil tohle z toho. To zabil. My něco podobného neumíme, nebo ani na to nemáme stíhačku, co? Nevím, já mu... Nestrať ho. X-ko. Pěkně. Tak. Vypustil jsem světlice. Snaží se... Ještě X-ko. Nice. Pěkně. Doufám, že nás nesundá. On nás trefil. Tak to jsem trošku... To jsem trošku failnul. Však... Hořím. Ne, nehoříme. Kouří se z nás jenom. Tak. Teď jsme se mu pověsili. Tak a teď... Zabezpečte nepřátelský vzdušný prostor, sestřelte nepřátelské stíhačky. Zaměřen. Tak, vypustili jsme raketu, nevyšlo nám to. Máme ho furt zaměřen a střílíme, dobře. Máme ho, jo, dostali jsme ho, Máša ho sundá, to jsem zabil. Málem už teď jsem se poblil, ne, dělám si srandu, dobře, takže zaměříme toho. Zaměřil jsem ho. Ukažte. Nice, to bylo moc pěkný, dobrý zásah. Tak jo. Sundali jsme oba dva a kde máme toho našeho... Jasně. Jo, tady to je kulom a tady to jsou rakety, no jo, vlastně teď to bylo na začátku. Tamhle máme další... ho, borce. Takže ho hned zaměříme. Pokud to půjde. Tak jo. Tak, zaměřit. A přepneme na kulomet a jdem po něj. Nice. Pěkně to jde, velmi pěkně. Zkouří se z nás, ale my to dáme. Zaměřeno. Tak. Jsme zaměření. Já jsem vypustil světlice, tak by to mělo být v pohodě. Kde je ten borec? Zaměřen. Vypustil jsem znova. Dobrý. Sem by to mělo být v pohodě. Pozor.
teď nevím. Teď vůbec nevím. Však... Brácho, nelez před nás, to se nevyplácí, to tě neučili, že se nemá takhle chodit před Mášu. Ten tě hned sundá, he na to. Oh, nice, pěkně, velmi pěkně. Tak jo, máme tady první jakoby úkol, co jsme splnili. Vůbec nevím, jak tahle mise bude dlouhá, takže tak. A tamhle máme... zase to nepřání, ok. Další borec, zaměříme ho. Jo, já jsem měl... Tak, zaměřeno a sundáme ho, že jo. Oh, nice. Pěkně. Docela divný, že já do nich dám jenom jednu ránu a oni jdou hned k zemi. A přitom oni do mě taky dali jenom jednu ránu a já jsem ještě žil. Ano, to bylo velmi, velmi pěkně. Velmi pěkné. Však to umím taky, ne? Máš něco na radaru, brácho, jo. On ho sundá. Tak to jsi neměl dělat. Teď se o tebe postarám já, to jsi fakt neměl dělat. Takže jasná obluha se střelil zbývající Migi. Zatím vypouštím světlice docela statečně, no. Další světlice. A další světlice. Mačkám světlice, co to jde, dobrý, už po nás nejdou. Když se neslyším žádný... Jo, tak teď. Zaměřili nás. Teď jo, vypouštím světlice, neboj se, brácho, neboj se. Však dobré, já to tu kontroluju. Jsme v pohodě, jen by to chtělo nějaký manévr, aby jsme se dostali za ně. Však už jdem na to, jo. Jako kdybys tě slyšel, brácho, jako kdybys mě slyšel. Co to bylo? Tak, jsi mrtvej, nesíháš to. Aha. Tak, vypustíme a teď je dole. Pěkně, a ještě jeden. Kde? No, jsme zaměření. Tak. Zaměřen. Počkejte, já ho potřebuji zaměřit. Takhle ho asi nezaměřím, viď? To doleva, snažíš se mi utéct. Však. Tak, a teď ho sundáme. A ještě jednu. Tak, a teď už je dole, brácho. Teď už je dole. Hej, to je nějaký borec. Však. Hej, tady ten celá slustíčku vážně umí. A teď už na to nemá. Hej, tak teď už na to nemáš, brácho. Teď už ne. Co jsem říkal. Tak jo. Další úkol, co jsme splnili, super. A myslím, že tady budeme muset, no já nebudu spoilerovat, uvidíte sami, ale myslím si, že tuhle tu misi jste hráli asi všichni. Takže tak. Ale je to fakt super a mise, hodně mě baví, jen fakt škoda, jak říkám, že jsme nemohli ovládat tu stíhačku, ale jinak fakt ultra super giga mise. Dobře. Tak teď budeme muset, to jsou naši? Ne, to nebudou naši. Ne, to budou naši. Já to vůbec nečtu, omlouvám se. Tak jo. Ano. Tady to je docela těžší, než se střelovat ty stíhačky. Co se to děje? Ukládání, jo, dobrý. Jsem se lehl, že se něco stalo. Dobrý. Tyjo, tady to je nějaká malá citlivost, takže si dám trošku větší. Na mojí herní myšce. No i když nechám to, jak to bylo. Tak jo, a tady to nevypadá, jako by to bylo. To vypadá, jako kdyby jsme to... já nevím, jak to říct. Prostě... Jenom, že to tady musíme očekovat, nebo já nevím. Přepíná na A. Jo, přepnu. Jak to mám udělat, kluci? Jednička. Dobře. Aha. Jo, takhle, rozumím. Tyjo, ty stíhačky jsou vymakaný, co oni všechno nemají. Ukaž. Wow, nice. Tak teď zaměříme třeba s... Tamhle ten. Tak. Měl bych ho sundat. Doufám. Já doufám. Pěkně. A už jenom jeden. Ten je tamhle, takže pal teď. A vždycky se podíváme, jestli mi to fakt vyšlo.
Tak. Dobře. Tak, je to čistý. Zabezpečte vzdušný prostor nad letištěm. Tak, co po mně budete chtít teď, kluci? Kluci? No. Dobře. Takže dvojka si jsme pro bombový naváděcí... Aha. Takže dvojka. Naváděcí systém, nebo s tom psali. Však já bych si to měl začít pořádně číst, C-čko. Ou, však to vypadá o mnohem líp. Povolat jede a má zničit zaparkované letouny. Tak jo, držte zaměřovač, jasně, jasně, to si ještě pamatuju. Mělo by to víc. Nice, pěkně. Takže, teď si vezmeme tady ten. Čekat. Připraven, dobře. Tak. Mělo by to taky vyjít. Dobře, nice. Zatím to jde bez nějakých větších failů. Letouny, teď už žádný nevidím. Však jsem dobře slepý. Ale vypadá to možná, že... Nevím, co je tohle, ale asi to, asi to máme sestřelit. Nevím, asi ne, nevím. Aha, toto jsme neměli se... A jo, tady jsou. Ježiš, já jsem dobře slepý. Dobře, takže tak. Mělo by to vyjít. Nice. Jak tak koukám, tak už jenom jeden, ale myslím si, že on pak tady vylítne, jeden týpek z hangáru. Myslím, že jo. Takže tak, nice. A teď už nikoho zatím nevidím. Jo, dobrý. Dobrý, tak to by se měli další úkol. Tak, co teď? Jo, jasně. Teď budeme muset, dobře. Máme furt ale čekat, jak vidíte, tak vpravo. Připraven. Tak. Jste letouny než odstartují, tom over. Tak, ten to bude mít rychle za sebou. Tady je další borec, kterého se střelíme hned, co to půjde. Tak. Pěkně, pěkně. A ještě tady zleva, že by někdo... Ne, dobrý. Byly jenom dva. Dobře, tak jo. To byl poslední. OK. Co teď? Tady máme to tři vozidla pohybující. Takže teď to vypadá, že budeme střílet po nějakých vozidlech. Já se omlouvám, mám trošičku rýmu, víte, taková ta jarní rýma. Takže tak. Takže furt musíme ale čekat. Dělejte, už to připravte. My stejně jak zaparkujou a půjdou si prostě krsku. No tak ne, no tak jo, jsem to říkal. A dáme si úplně takový multikill. Tak. Jo, dobrý, tyjo, vy tam kecáte 50 let, tyjo. Dobrý, už jdu po nich, nebojte. Cčko. Ou. Tak, co to bude? Wow. Tak to bylo hodně pěkný. Tak a máme to. Co teď? Několik se jich snaží utéct. Ou. Tyjo, to bude multikill. Koukejte na to. No, no, no. Jo, takhle. Tak to pak jo. OK. Tak to bude možná všechno, nebo já teď nevím. Letíme zpátky na loď. Takže to bude asi všechno pro tuhle misi, nevím. Pokud ano, tak už se s vámi rozloučím. Nebo ještě ne, já fakt teď netuším. Ale už takovou rozhodnu, že se to až bude tam. Tak to už bude asi vážně konec. Ano. Tak jo, máme tu konec. Dohráli jsme tuto misi úplně.
OK, tak nemáme tu konec, dobře. No, tak teď mě Battlefield trošku mě pojebal. Dobře, no. Tak hrajeme dál. Tyjo, jak dlouho už natáčím, takových 20 minut, možná víc, možná míň, nevím. Teď máme takový to noční vidění. 20 uzlů na drázu. Nebo už se fakt nic dít nebude, protože přistáváme. Že bychom měli ještě nějakou mini akcičku bez dvojsmyslu na té lodi. Pěkný přistání. Tak už se... No, tak už se opravdu prostě máme to za sebou, OK, takže já vám moc děkuju, že jste se na tohle videjko dívali. Budu moc rád, když mě podpoříte lajkem, protože to zvedne náladu a budu mít větší chuť do dalších videí, takže se mějte a u dalšího videa se na vás těším, takže čau.